Ahoj krásky, vítáme vás u dnešního videa a dneska rozbalujeme poslední, tedy prosincový brandu, který je jako super těžký. Takže jsem zvědala, co tam je. Tak začni. Já si to Tak máme tady Bohemia, je nesolené, to jsou prostě klasické bramborky, ty kupujeme často. Akorát většině máme rady spíš takový ty s příchutěma, ale solen se nikdy nestratí. To je univerzální. Jo, to hodí vždycky. Tak, já tady vytáhnu Pepsi, pití jiná půlka s vánočním motivem. Super, to se bude taky hodit, vychladit a se dobře pije třeba Pepsi s rumem. A je to, jo, to je ta s cukrem. Cukrem, pravá s cukrem. Bože, to jsem si dneska zase koupila. Ne, už zase droždí. No, na chleba máš droždíčko. Takže tady mám milku. To jsou takový ty, myslím si, že cookies se to říká v angličtině. Takový cookies. Já nevím, jak se to řekne v češtině. Cookies. Cookies, no prostě sušenky, no asi. Nemohl jsem si vzpomenout. To ochutná. To je strašně dobrý, křupavý. Výborné. Já prosím. Sypká směs naše zlatka, lépe kyne a netrhá se. A je to hladká. Ježíš, tam je zrovna dneska, jsem si všimla, že chci dělat vánočku a nemám hladkou mouku. Děkuju, Brenuze, děkuju. Mám hladkou mouku, super, tak to se hodí úplně. A je to nakynutý těsta. Při zpracování nelepí, po opečení se nedrobí. Díky. No tak toto jsem fakt děčná. A já mám druhou, doufám, že to je ta druhá věc, pro kterou já taky sice jsme si už včera koupili, ale myslím, že nám to udělá radost. Je to Vitana majonéza. Poctivá, takže ta super, hodí se do salátu, myslím. Jo, i ty další věci, co tam máme. Takže super, paráda. Tak další. Tu mám zátkové vaječné těstoviny poletkové, důle, tak ty zítra dám do vývaru. Super. Takže takový, ty se tak budou hojit, super. A jsou takový tlustší. Ježiši. Jdeme dál. Já vím, já jsem zde. Máme tady kysané zelí. A taky si myslím, že kysané zelí, že se dá dělat z toho vepřoknedlo zelo. Kysaného zelí, ale nejsem si tím teda jistý. Normální zelí, jako přílohový. Doufám, že jsem s tím, že jsem měl pravdu. Do segdýno. Nebo do sepno. Do polivky, yes. To je nějaký zelí na polivky. Do kyselky, ne? Ne, tam se nedává zelí. Jak to? To spíš do zelený polivky. Nějaká zelená. Do kyselky se nedává zelí. Ne, tam se dává popr. Dobře, no, tak budíš, já jsem měl vždycky za to, že se do kyselky dává zelí. No. Tak, já beru nějakou tyčinku od MK, ořechy a para ořechy, ještě sami ořech. To je hrozně dobrá tyčinka. Ochutnám, já ořešky jako úplně nemusím, ale tyhle zrovna. To je taková ta tyčinka, jak jsem si kupoval v Lidlu. Máme tady mentosky čokoládový, výborný, tady ty mě hrozně chutnají, je to lepší jak obyčejný mentos, protože vlastně ta náplna čokoládová je vlastně lepší, tady ty tekutý bombony, si to jde vidět, doufám, nevím. Prostě tady ta tekutá náplň, ona vlastně je to lepší, jak když musíte nějakou chuť jakoby. Když to rozkusnete, aby teď vám to čokoláda z toho bude. No, to je, no, přesně ten pocit jsem chtěl popsat. Doufám. Je. Yeah.
jdu dál. To tady hodím na stranu, budu trošku syslík. Máme tady marmeládu. A já džem. Červený rybíz, džem výběrový. No, malinecké, výborné. To už mám hotový. Je všechno takový jako pozdě. Ale třeba se využije nejenom na linecký, že jo? No. I během roku na cokoliv, když budeme chtít okyselit život. Čupa-čup, to jsem se odbor. Je to v dvou barů, ne? Já myslím, že to je... To jsem si kupovala jako malá, furt. Myslím si, že to je z příchutí... Jahoda. Ne. No jahoda, ale to druhé. Mléko, smetanový. Smetana, no. Myslím si, že to je smetana. Smetana s jahodou, tak je mléko. Ne, tady je to napsáno cizíma jazykama. Jo, smetana. Jahoda a smetana. Takže jahoda a smetana lízátko. Tak a nevím, komu připadne. Já ho nechci. Tak je připadne, ne? Tak, tentokrát boxík se mi byl méně než ten minulej. Mně přijde, že tam jako nic úplně novýho jako není. Ale jsem strašně vděčná za tu moupu, jako ta se mi úplně, to je dar z nebes. Věny se taky využiju, jako to droždí už tam snad jako nemusí dávat pořád, už mě to nebaví tam dát. Tak droždí se nestratil. Já tady to nepoužívám. To se zase hrozně líbilo, to se dalo. Ty receptíky, fakt ty recepty. Tady je zrovna recept, který využijeme zítra. To je na bramborový salát. Je super. A A je tady i kachnan zelí. Na kachnu mám dobré vzpomínky, to dělá moje babička. Pravou valeskou kachnu. Třeba je výborný, má je hrozně tak promaž... Má to tak kachnu jakoby hrozně dobrou s tím zelím. Protože jsem si to spojil hnedka se zelňačkou, protože i tu zelňačku dělal. Mám furt pocit ze zelím, ale asi ne. Tak může být zelňačka, ale ne kyselka. Tak tohle byl celý brand news. Jako všechno využijeme, ale nic se by nás jako úplně překvapilo nebo úplně nadchlo na tu mouku. Což jsem pak potřebovala. No a... Všechno zbaštíme, no. No se pepsina, super. Dobrá, si dáme, tak třeba. Tak jo, my se s váma loučíme. Ahoj. Čau.